Tyristorový regulátor výkonu. Tohle je 4000 W. Praktická ukázka. Z panelu teď jde 140 W ze dvou malých panelů. A do spirály, která ohřívá vodu, jde cirka 130 W. Voda bude ohřáta asi za 10 minut. Tady přes tenhle střídač. A tady je trošku silnější tyristorový regulátor výkonu. Momentálně ponížen na 66 V. Dávat do boileru 2,3 kW. Výkon asi 600 W. Jo, takže to není pro tu soustavu takový náraz a pěkně si můžete regulovat výkon místo třeba Sitonu nebo různých těch střídačů. Je to šikovná věcička.